Dobrý večer. Snažili jsme se, bojovali jsme, myslím si, že jsme tam měli hodně zajímavý pasáže hry. Dvakrát jsme se dostali do vedení. Mrzej mě oba dva ty první, druhý vyrovnávací gól, protože při prvním jsme byli v držení míče a je z toho standardní situace pro soupeře. A druhá, tam jsme prohráli souboj a Honza Matoušek to udělal v boxu výborně. A škoda, protože dneska si myslím, že kluci opravdu ten zápas pojmuli tak, že ho chtějí zvládnout jak herně, tak výsledkově. A škoda, že jsme za to nebyli odměněni, ale myslím si, že taková byla celá naše sezóna, takže a teď si odpočinout, zavřít to, dobře si to zanalyzovat a znova do práce. Děkuju. Má někdo otázky? Ano, prosím. Dobrý den. Víte, co bude dál, pane Skuravý? Co se týká Dukly, tak Dukla jednoznačně pokračuje, protože včera nás navštívil pan majitel a já jsem si měl nespočet schůzek, takže vím, že majitel jednoznačně pokračuje. A teď je otázka akorát, jakým směrem Dukla půjde dál. To zajímá samozřejmě i mě, ale Dukla bude určitě pokračovat na profesionální úrovni, protože si myslím, že ten klub tak, jak je nabudovaný a jaký, a dneska jste viděli z mýho pohledu hodně zajímavý potenciál šikovných mladých hráčů, takže by byla hrozná škoda z té cesty sejít. Díky. Myslím, že to ještě doplňující k tomu. Jaká je ta z vašeho pohledu teda ta cesta? Je to přes ty malý kluky? Nebo jak to vidíte? Já to vidím jednoznačně tak, že my jsme vlastně tuhletu půl sezónu. Protože ten nástup na podzim byl čistě urvat z toho co nejvíc bodů. Ale vlastně na jaře jsme se rozhodli pro to a proto jsme to tak drželi. Proto jsme neměnili způsob hry, protože je jednoznačným cílem Dukly do budoucna a to není cíl trenéra, to je cíl celého klubu, je vychovávat hráče. A v dnešní době prostě jakoby z mýho pohledu pro klub, jako je Dukla, kdy nemáte moc velkou fanouškovskou základnu, i když všechna čest, protože na každém zápase prostě ty věrný jsou. Ale tak prostě nemůže to někdo dotovat mnoha milionama. Prostě dnešní doba taková není. Takže my se jednoznačně chceme vydat tou sportovní cestou tvrdá práce a uvidíme, jestli to bude cesta celého klubu. Díky. Někdo něco? Ano, budete teda pokračovat ve druhé lize, ale já bych hrozně rád pokračoval, hrozně rád, protože už jsem to zmiňoval po minulém zápase, já prostě tohleto, ten krok, který jsme půl roku udělali, tak věřte mi, že jsem měl tisíckrát chuť to změnit, ale díky tomu, že jsme se prostě rozhodli pro tuhletu z mýho pohledu koncepční cestu, tak jsem z toho neuhnul. Ano, v této chvíli vypadáme hloupě já jako trenér, my jako klub, ale jednoznačně to byl začátek dlouhodobé cesty. Proto jsme se takhle chovali. Pokud ta cesta bude tak, jak jsem ji tady pojmenoval, tak strašně rád budu trenérem Dukly, protože já chci dokázat, že tenhle ten marast, kterým jsme si prošli, tohleto martyrium pro všechny, tak prostě bylo hrozně důležitý pro záchranu Dukly a já jsem o tom bytostně přesvědčený.